Nacházíme se tady v ulici Dlouhé na cyklostezce, na kterou ústí cyklostezka podél Kláštereckého potoka a taky cyklostezka z ulice Petlerské. My jsme tady úplnou náhodou, protože tady po mý levici by mohla pokračovat další cyklostezka, která může přinést daleko snazší dopravu na průmyslovou zónu, a to přes Cibouše. Takže bychom rádi udělali cyklostezku tady od garáží, přes Louky, do Ciboušova a na průmyslovou zónu Verne.